My vás překvapíme, Ahoj, my jsme ženská divadelní skupina God Save the Drama Queen a kombinujeme divadelní improvizaci s dalšíma divadelníma žánrama. No a právě teď chystáme nový představení Král Ovna, který má za cíl upozornit na nedostatek žen ve vládnoucích pozicích v České republice. Vždyť jich máme třetinu ve sněmovně. Zasazuju historický milník. Což je skvělý a my hrozně doufáme, že tam vydrží. Ale je to poprvé a my doufáme, že ne naposledy a že se na vládnutí bude podílet žen mnohem víc. Nacházíme se v extrémně polarizované době. Vzdalujeme se od sebe, dělíme na různé tábory a nemluvíme spolu. A tahle inscenace je právě o polarizaci mezi ženami. O soupeření, ke kterému nás vede naše společnost. Jeden z důvodů, proč jsme skupinu zakládali, byl, že chceme lidi inspirovat k tomu, aby spolupracovali, komunikovali a hledali pochopení pro vzájemné odlišnosti. Na pomoc jsme si přizvali kostýmní výtvarnici a scénografku Karolínu Jancovou. Kolikrát jsem ti říkala, že růžová mi prostě nejde k pleti. A taky režiséra Lukáše Valíška, který toho ví fakt hodně o historii královen. A navíc je to muž, takže ho všichni budou brát víc vážně. Ahoj, já jsem Lukáš Valíšek a mám fakt rád historický bulvár. Věděli jste třeba, že... Na co peníze použijeme? První milník je naprosto zásadní, protože bez něj inscenace nevznikne. Když se podaří naplnit druhý milník, tak zaplatíme všechny, co se na té inscenaci podílí. A třetí milník zajistí to, aby se dala Král Ovna reprízovat a dostala se tak co nejširšímu publiku, a tedy i k vám. Přátelé, a co z toho budete mít vy? Čeká na vás spoustu skvělých dárků. A nebo si můžete koupit moje hlasy a zajistit, že první českou královnou budu já. Nebo si můžete koupit moje hlasy a zajistit tak, že první českou královnou budu já. No, a nebo si můžete koupit moje hlasy a zajistit, že bude změna v naší zemi. A nebo si můžete koupit moje hlasy. Slyšíte, můj král? Kupte si moje hlasy. Tradice a hodnoty. A změna. Je čas na změnu. Královnou jsem já. Kdo bude příští Král Ovna, rozhodnete vy. Přijďte k volbám 9. dubna 2026 do Archy Plus. Progresivní královna umí podpořit a popravit tu neprogresivní. Přátelé, zvolte mě, já chci, abyste zvolili mě.